Já děkuji, že jste dorazili. Vítám vás teda na dalším ze setkání z cyklu povídání o politice, které jsme začali v létě, respektive na jaře, pod názvem Polikritika. Teď jsme to přejmenovali, protože jsme měli pocit, že to slovo kritika v tom není moc pozitivní a že o politice má smysl mluvit. Aspoň ty slova, které používáme k tomu, když o ní mluvíme, má smysl ladit trochu do pozitivna, takže teď je to politika pro každého. Dnešní téma je teda, proč lidé válčí. Budeme pokračovat zhruba v nějakém čtyřdenním cyklu s dalšími tématy. A vždycky to visí včas na Facebooku a prostě na komunikačních kanálech tady institutu. Ten důvod, proč jsem tady já, já jsem ještě z Univerzity Karlovy, z Institutu politologických studií, kde učím a zkoumám mezinárodní vztahy. A důvod, proč mě vlastně před pár měsíci Skautský institut oslovil, se jmenuje, s tím, abych tyhle seance tady dělal, se jmenuje Politika Z, což je takový jako lehce praštěný projekt videí o politice, která natáčím spolu se svými studenty na Univerzitě Karlově. Takže tohle je také malé reklamní okénko hned na začátek, slibuji, že už s tím dám pokoj. Když budete mít zájem kouknout se, většinou to jsou videa tak 5, 6, 7 minut v nějakých velkých tématech. Jedno z nich se třeba právě týká toho, proč lidi válčí, tak to je vlastně to tak trochu obsahově koresponduje do nějaké míry s tím, o čem se budeme bavit dneska. Jsou tam témata z domácí politiky, o demokracii, o tom, o čem je politika, jsou tam témata z mezinárodní politiky, z Evropské unie a tak dále. Jak funguje Evropská unie, jak se v ní rozhoduje a tak. Když budete mít chuť, koukněte na YouTube.com/politika.z nebo na Facebook.com/politika.z. Takže to je ten důvod, proč mě Skautský institut oslovil před rokem už skoro to je, za což jsem byl hrozně vděčný. A dneska se dostáváme k strašně atraktivnímu a zajímavému tématu a k té, možná by se dalo říct, úplně základní otázce mezinárodních vztahů. To, čím se vlastně celá disciplína mezinárodní vztahy jako část politologie zabývá a co je tak nějak bohužel čas od času relevantní pro spoustu lidí na světě, a to je otázka, proč lidi válčí. Úplně ve stručnosti, o čem se budeme bavit. Já si představuji, že já budu povídat, klidně na mě jinak křičte v průběhu, házejte na mě boty nebo co, když nebudete souhlasit a podobně. Ale představuji si, že v zásadě budu mluvit nějakých třeba 40, 50 minut nějak do hodiny, že se vejdeme, že zhruba kolem 8 zmlknu a pak bude následovat nějaká prostě diskuze. Uvidíme, jak to bude probíhat, záleží taky, jak se budeme prostě chtít bavit v průběhu. Beru to tak, že ten formát je prostě hodně volný. Když uvidím, že mám pocit, že je potřeba probrat ještě něco důležitého, hrozně vám chci něco sdělit a už na to nemáme čas, tak vás jako s dovolením utnu a prostě ještě si dopovídám to svoje, ale jinak to beru jako dost volný formát. V zásadě se chci podívat na tři velký témata. První je, jestli vůbec války dávají smysl. No, to je prostě taková zdánlivě jako jednoduchá otázka, ale války vypadají jako taky celkově jako problematický koncept, problematický fenomén, tak proč vlastně vznikají. Nějaký úvodní diskuzi. A následně potom se podíváme na takzvané tři obrazy války. To je jako strašně slavný schéma, ne vůbec nejslavnější schéma vysvětlování toho, proč války vznikají. A budeme se bavit o jedincích, o nás jako lidech, že to je jako jedna příčina válek, naše povaha, o státech, povaha států, že to, co způsobuje, proč války vznikají. A nakonec téma, který je jaký trošku jako náročnější, jako lehce prostě analytičtější, řekněme, ne tak intuitivní, a to je to, že války, to je argument, že války způsobuje samotná povaha mezinárodní politiky. Že to je prostě něco, co není daný lidma jako takovýma nebo státama, ale že to je prostě daný tím, že tady máme něco, čemu se říká mezinárodní politika, to má nějaký zákonitosti a to bohužel jako v podstatě skoro zákonitě čas od času vede k tomu, že války propukají, což je taková docela jako smutná story. Ale to je v pohodě, protože i ty první dva obrazy o těch jedincech a o státech jsou taky docela smutná story. Takže ono to celý bude taky docela smutný, takže fajn, jestli jste si vzali třeba pivo nebo tak, vám to možná pomůže se přes ten smutek nějak dostat. Tak já začnu hned tím prvním tématem, jestli války dávají smysl. Tak než se k tomu pustím, asi bychom si měli říct, co válka je. Válka je organizované násilí páchané mezi politickými jednotkami, to je krásná definice od Hedley Bulla ze 70. let, ten jako z významných autorů mezinárodních vztahů. V zásadě ta definice shrnuje všechno, co je potřeba k válce říct. Za prvý, že je to organizovaný, není to nějaká nahodilá jednorázová událost, kterou spáchá nějaká v podstatě třeba jako zdivočelá skupinka lidí. Je to prostě organizovaný podnik. Je to teda násilí, to bychom asi tušili. A co je důležité, to násilí je páchané mezi politickými jednotkami. Mezi jednotkami, které mají nějakou politickou ambici, typicky třeba je ambici ovládat nějaký území, začít se chovat třeba jako stát, snažit se okupovat nějaký teritorium a tak dále. To není možná úplně jako nezbytně nutný, ale v zásadě tohle jsou dva důležitý elementy, které odlišují válku od jiných druhů násilí, třeba například od teroristických útoků. Je to prostě vysoce organizovaný a je to násilí mezi politickými jednotkami. Co to znamená v praxi?
na to, nebo jak měříme, nebo jak zachytíme empiricky pomocí dat to, co je a co není válka, to je vždycky jako zajímavá otázka. Jsou na to prostě studie, které řeší, co je přesně kritérium války. Typicky to kritérium bude něco takového, jako že válka musí mít tolik a tolik obětí za daný časový úsek. A tím jako definujeme, že něco už je válka, že to třeba není nějaká jednorázová roztržka, která prostě vyšumí někde, nějaká třeba jednorázová nahodila agrese v nějaký konfliktní zóně, která zase opadne. No, válka typicky si myslím říká to kritérium, že by měla mít minimálně 1000 obětí, aby se to dalo počítat jako válka, plus to musí mít nějaký trvání, nesmí to být jednorázová záležitost. Typicky se taky říká, že to nemá být, že válka se počítá jenom ve chvíli, kdy to není jakoby jednostranná vojenská akce, typicky třeba nějaký masakr. Když prostě někdo vezme vojenskou sílu a zmasakruje nějaké obyvatelstvo nebo někoho jiného, kdo nemá efektivní šanci být jako soupeřem v tom konfliktu, tak to nebude braný jako válka. Jo? Je tam předpoklad nějaký té reciprocity toho konfliktu vojenského. Tak když si řekneme, co válka takhle je, asi všichni tušíme, že jako to nezní jako úplně dobrá věc, jako úplně pozitivní záležitost. Jo? Prostě budou tam nějaký mrtví, bude to páchat nějaký škody. Tak celkem intuitivně nás napadne otázka, jestli války, jako za prvý proč vznikají, proto tady dneska jsme, a jestli vůbec dávají nějaký jako racionální smysl, jestli si dovedeme dát nějaký racionální vysvětlení toho, proč války vznikají, jestli je to nějaká prostě deviace, anebo jestli je to něco, co má nějaký racionální vysvětlení. A krásný argument k tomuhle, nebo krásnou odpověď na tohle, no tuhle, znova říkám, v podstatě asi nejdůležitější otázku mezinárodní politiky, měl tenhle ten pán, Sir Norman Angell, který v roce 1913 napsal jednu strašně slavnou knihu. A ta kniha se jmenuje, hned to tady bude, Velká iluze, Great Illusion. A v téhletý knize Angell napsal, v zásadě rozvinul argument, že v době postupující globalizace konce 19. století, ekonomické provázanosti mezi státama na globální úrovni i v Evropě, prostě válka nedává smysl. Jo, prostě ve chvíli, kdy jste stát, například prostě Německo, někde na začátku 20. století, a zaútočíte na nějakou třeba jinou evropskou mocnost, Francii, Británii, tak tím poškodíte sebe stejně tolik, jako poškodíte tu druhou mocnost. Prostě válka je blbost, ekonomicky, racionálně prostě nedává vůbec žádný smysl. Na tom je úplně nádherný to, že ta knížka vyšla ne v roce 13, ale v roce 1910, myslím, v prvním vydání hned. 4 roky před vypuknutím první světové války, do té doby zdaleka největšího vojenského konfliktu v dějinách, který jako radikálně přesáhl cokoliv, co lidstvo do té doby zažilo. Vypukl přesně mezi těma státama ten konflikt, který byly navzájem ekonomicky extrémně provázaný, jo, kde ty interakce prostě mezi těma státama byly jako velice úzký. A podle toho argumentu, který byl samozřejmě naprosto pravdivý, ta válka prostě nedávala smysl, prostě ona zničila ty země, kvůli tomu Evropa šla, jako, že to řeknu hodně neformálně, tak trochu do kytek, mocensky, jo, Evropa, která vládla světu do konce 19. století. Během první světové války polovina těch velkých mocností, které v Evropě v té době byly, se během té války rozpadly, Rakousko-Uhersko, Německá říše, carský Rusko, tyhle ty říše skončily během první světové války. A ty, kteří to přežili a jakože vyhráli tu válku, to Británie, Francie typicky, tak ty prostě ztratili svý do té doby, zejména Británie, naprosto výsadní postavení ve světě. No, Británie se stala z prvořadý mocnosti, nejsilnější mocnosti na světě, se stala v podstatě mocností druhořadu a ne. A jediný, kdo na první světové válce jako opravdu extenzivně viděl, byly Spojené státy americké. Vlastně země, která se té války účastnila poměrně marginálně v roce 1718. Takže on měl samozřejmě pravdu v tom, že ta válka je blbost, že se prostě ekonomicky nikomu z těch aktérů nevyplatí. Nicméně ten argument trochu ztrácí smysl ve chvíli, kdy tu knihu vydáte v roce 10, v roce 14 začne první světová válka. Aby to nebylo málo, tak v roce 33 Norman Angell dostal Nobelovu cenu míru. To je rok nástupu Adolfa Hitlera k moci v Německu. Že? A za dalších 5 let obsadil Hitler Rakousko a část Československa, nebo respektive Sudety. Mnichovskou dohodu, kterou jsme si zrovna před kolika 14 dny, ani ne, připomínali krásné 80. výročí prostě Hitlerova obrovského diplomatického úspěchu Mnichovské dohody, kterou prostě získal část Československa, následně v roce 39 zbytek Československa, Polsko a tak dále a tak dále. Takže dávají války smysl? No jako racionálně nedávají. Jo. Oni dokonce nedávají smysl i na nějaký hlubší úrovni. Teď se na to díváme jako z pohledu takového toho, že se jako někdo, že odstoupí od té reality a dívá se na to a řekne si, to jsou blázni, ty pozemšťani, jo, když se bude nějaký jako ufon koukat, jsou prostě blázni, proč se takhle šijou, na tom nikdo z nich nevydělává. Ona válka nedává, i když se na to díváme jako trošku analytičtějc, tak válka nedává smysl ani tak. Válka je to, čemu říkám jako technicky, nechci prostě do toho zabíhat, ale je ex post neefektivní. V tom smyslu, že když se podíváte na jakýkoliv vojenský konflikt, tak on je typicky jako
v celkovém pojetí ztrátovej. Stojí životy a stojí peníze. Máte nějakou prostě distribuci moci, ta víceméně jako bude určovat, jak ta válka dopadne. A vlastně teoreticky, to už je takový jako hodně akademický argument, ale teoreticky, kdyby tady měli nějaký racionální státníci, tak by měli být schopni se místo té války vlastně dohodnout na nějakým dílu, který vlastně který bude někde uprostřed jejich zájmu a který bude nějak reflektovat to jejich rozložení moci, aniž by se museli navzájem začít ničit. Jo. To je takový jako hodně abstraktní argument, ale v zásadě jako dokazuje to, že až na nějaký jako hodně specifický situace válka prostě racionálně nedává smysl právě proto, že vlastně racionální státy by měly být schopný se domluvit na těch svých sporech, najít mírový řešení. I v situaci, kdy je ten jejich konflikt hodně vyostřený, pořád pro ně bude lepší se do té války nepustit. Jo, když já jsem slabý stát a mám silného souseda a ten po mně něco chce, tak pro mě může být jako racionální, a to už je jako taková kontroverzní teze, prostě mu něco málo dát a prostě se s tím dohodnout. Postrašit ho a říct, že my se fakt budeme bránit, jo, prostě nebudete to mít snadný, bude vás to stát hodně, tak se pojďte radši dohodnout, my vám uděláme ústupky, protože víme, že tak jako tak, když jsme později v té válce prohrajeme, my vám ty ústupky nějaký dáme a všichni si ušetříme ty životy a ty peníze. I z tohoto pohledu, který samozřejmě se dá nějak jako trochu rozporovat, prostě ten argument je mnohem složitější, ale v zásadě prostě válka v tomhle smyslu, v tomhle duchu smysl nedává. A stejně, jako, stejně se války pořád objevujou, je to asi jako nejvýznačnější mezinárodně politický fenomén, který je napříč historií. A v zásadě, a to bude vlastně to jádro toho povídání dneska, se dá říct, že války vznikají i přes tu svoji nesmyslnost, tu absurdnost, prostě iracionalitu, vznikají ze tří důvodů. A to, jak jsem říkal, jak jsem to uvedl na začátku, to je asi nejklasičtější, nejznámější schéma, který vysvětluje příčiny válek. To je z pera Kenneta Waltze, který v 50. letech, tohle je nová edice knihy, napsal knihu Man, the State and War. A on v zásadě říká, že když se podíváme na všechny možné studie toho, proč války vznikají, tak ty důvody lze klasifikovat do tří úrovní, takzvané úrovně analýzy, nebo do tří obrazů války. A ten první obraz, jak jsem říkal, se bude týkat jedinců, jako lidský přirozenosti, druhý se bude týkat státu, povahy státu, různý typy států budou mít různou pravděpodobnost, že budou prostě agresivní a nakonec mezinárodní politiky jako takový. Já to jako takhle pojedu tak nějak víceméně v rychlosti, já prostě se snažím jako velký diskuze za mnoho desetiletí shrnout do nějakých prostě v zásadě třeba vím 35 minut teďko, no. Ale znova, jak říkám, klidně prostě do toho vstupujte a křičte nebo se nějak hlašte. Výborně, vstupte. Přesně to jsem chtěl, takhle jsem to myslel. No. Válka nemá smysl, takže vážící státy z války nic nevytěží. Ale co technologický a technický rozvoj. Přece u letectví za obě světové války udělal strašný skok dopředu, který by jinak dělal jako druhý desetiletí. Atomová věda. A na té válce třeba někdo vydělá, třeba ten, kdo se jí neúčastní. A nebo na ní třeba vydělá ten, kdo vyrábí ty zbraně. OK, já si to budu psát. Pro ní je ta válka výhodná. OK, ještě něco. Ale to za cenu čeho? Za cenu prostě ztráty lidských životů. To není stejně účel. Já to zkusím vzít takhle jenom jako... Já to budu maličko odpalovat a můžeme se k tomu vrátit potom, jo. Pravda. Technologický pokrok, ten argument by byl, no ten samý technologický pokrok, když byste ty prachy, nebo jenom malou část těch peněz, co narvete do té války, použil na ten samý technologický pokrok, tak ho dosáhnete a ještě vám zbyde spousta peněz na sociální zabezpečení pro všechny ty lidi, co to přežijou, protože ta válka neproběhla. Ty peníze se do toho normálně investovat nebudou, protože proč by někdo je tak, jako kdyby nebyla druhá světová válka na v roce 39 x milionů peněz na vývoj letadel? Když by mu nešlo okej hák, jinak by to neudělal. Ta válka je potřeba k tomu, aby vůbec jako... Takže to bude tenhle druh diskuze. Ne. Že jako za reálných mírových okolností by málo kdo byl ochotný tolik riskovat životy zkušebních pilotů jako za té války. Jo, tohle jsou jako legitimní argumenty, přesně, jakože v normální politické situaci nebudete mít motivaci, politici ani společnost nebude mít motivaci dělat velké oběti třeba pro nějaký velký skoky. Na druhou stranu, jako když se podíváte na výdaje, na výzkum a tyhle, prostě výzkum a vývoj v současné společnosti, tak já myslím, že jako ta dynamika tam je prostě obrovská. Jo? Prostě, že ten ekonomický tlak do jistý míry může nahradit ten tlak jako toho smrtelného ohrožení. Protože ono taky mimochodem ten výzkum se vám hodně pak nasměruje nějakým konkrétním směrem, k nějakým konkrétním okamžitým aplikacím, což dlouhodobě naopak může být jako nevýhodný v tom, že prostě vy jste nucený vyvíjet konkrétní mechanismy pro tu válku, kterou zrovna bojujete, místo toho investovat do dlouhodobého výzkumu. Ale tohle jsou jako validní body a přesně jdou tím zajímavým směrem, to, že
zatímco kolektivně ta válka prostě není jako smysluplný podnik, kde stojí peníze, životy a tak dále, tak to neznamená, že na ní individuální aktéři jako nemůžou vydělat. Samozřejmě jako nejvíc na ní může vydělat ten, kdo se jí neúčastní, na druhou stranu to není ten, kdo jí začne, že jo. To jakoby není odpověď na ten argument, proč vznikají, protože ten prostě tak jako může nějak pošťuchovat ostatní, aby se do sebe pustili, to je jako docela chytrá strategie často, ale ten není, kdo jí vlastně začne. Ty aktéři se do sebe musí, nebo ty státy typicky se do sebe musí jakoby vlastně tak nějak dobrovolně pustit, jako aby ta válka začala. Ale jako jinak, samozřejmě ten argument třeba o té zbrojařské lobby, prostě ten military industrial complex, prostě, jo, že máte velice silnou politickou pozici klíčových průmyslů, a které jsou často provázané se zbrojním průmyslem, tak to je samozřejmě jako ten argument, jako spousta autorů by tvrdila, že tohle je jeden z velkých důvodů toho, proč války vznikají. Což mimochodem bude vlastně tak trochu souviset s jedním z těch obrazů, s jedním z těch obrazů války. Tak jo, tak se pustíme do obrazu prvního, a sice do jedinců. A v zásadě ten první obraz říká, že války vznikají proto, jaký jsme. Jaký jsme my jako lidi. A teď tady jsem tam možná mohl dát ještě nějaký odkazy na nějaký jako slavný filozofy typu Machiavelli, Thomas Hobbes a takhle, který prostě v zásadě říkají jednoduchou věc, že lidi jsou agresivní bestie, jak to tady mám psaný, lačnící pomoci, který chtějí dominovat ostatním a ovládat. Jo. To je ten animus dominandi, prostě snaha ovládat, touha ovládat lidi, mít tu moc nad ostatníma, jo. Kterou možná nezdílejí úplně všichni, teda asi nejspíš, ale samozřejmě různí psychologové by říkali, že do nějaký míry to v sobě mají prostě všichni, akorát jsme jako socializovaní do toho, aby jsme tyhle jako touhy, které jsou prostě, které máme jako nějak zažitý v sobě, daný prostě geneticky evolučně, aby jsme je potlačovali. No ale často stačí, když je to třeba malá skupina, malý procento jedinců ve společnosti, kteří tuhle touhu mají, a ty ostatní, pokud se nechtějí nechat ovládnout, tak prostě musí proti ním začít bojovat a ten konflikt může i v rámci společnosti nebo mezi státama vzniknout taky. K tomu si připočtěte, to je to, čemu se říká antropologický pesimismus. Jako cynik by řekl, že to je antropologický realismus, že prostě lidi v sobě tohle to mají a je to společnost, jsou to zákony a je to prostě vynucovací moc státu, který jsou schopný efektivně v lidech tuhle tu touhu prostě pomoci a po dominanci ostatním potlačit, pardon. A etika určitě jakoby to je nějaký, že to je nějaký prostě konstrukt, který si společnost vytvoří, no třeba náboženství samozřejmě provázaný, který prostě vytvoří nějaký normy přesně proto, aby se lidi nepozabíjeli. Jo, jednak uvnitř skupiny, nebo typicky uvnitř skupiny, že máte nějakou, že historicky, antropologicky, máte nějakou skupinu, nějakou tlupu lovců, a nějaký lovci mamutů nebo něco, ty jsou prostě geneticky naprogramovaný tak, aby v rámci té své rodiny nebo toho klanu se prostě nepozabíjeli. Aby se k sobě chovali slušně, protože za prvý kooperace se vyplácí, protože prostě když jeden má zlomenou nohu a ten druhý ho odtáhne, tak to možná přežije a navzájem si to můžou oplatit. To je prostě jedna možnost. A druhá možnost je to, že jednak se jim to vyplácí, ale jinak přesně si vytváří jakoby nějaký ty jako normy uprostřed té skupiny, které prostě mají do dětí od malička prostě vsugerovávat to, že se k sobě mají chovat hezky a tak dále, protože prostě je to funkční. Ten druhý argument, nebo vlastně argument, který jde do značné míry ve stejném duchu, je, že kdyby tyhle mechanismy nefungovaly, kdyby si prostě už jako zvířata, opice a potom později prostě nějaký raný lidi až do dneska, kdyby tyhle mechanismy neměly, tak by nikdy nepřežili. Kdyby prostě ty skupiny nebyly schopny spolupracovat, tak člověk jako jedinec prostě v přírodě nějaký divoký by prostě neměl šanci vůbec přežít. Takže vlastně čistě selekčním vývojem jako evolučním prostě došlo k tomu, že vlastně zůstali naživu ty lidi, kteří měli geneticky danou tuhle tu tendenci spíš spolupracovat, prostě protože jinak by nepřežili v tom jako docela divokém prostředí té přírody. Když vezmeme tohleto, tak k tomu prostě připočteme to, jako ty stádní instinkty, teritorialitu, takovou tu snahu vymezovat se my versus oni. To, co mají prostě v sobě zvířata, nebo spousta zvířat, to, co mají v sobě úplně zjevně, jako když teda budeme trošku na téhle pesimistické notě, to, co mají v sobě úplně zjevně lidi. Podíváme se prostě na náboženské konflikty, etnické konflikty. To, do jakých situací jsou lidi schopní a ochotní vyeskalovat konflikty třeba i vlastně na civilní úrovni se svýma sousedama. Jo? Teď mám na mysli v Evropě, tak asi poslední prostě taková velká věc v Evropě, která proběhla, když třeba necháme, já nevím, současnou východní Ukrajinu, prostě Bosna, války v Bosně v 90. letech, prostě Kosovo. Kdy máte prostě lidi, kteří jsou schopní úplně na férovku prostě začít jako zabíjet svý sousedy docela ve velkým, se kterými tam žijou jako po staletí. To prostě není projev nějaký, že najednou se ty lidi zbláznili a pak se zase jako probrali. To je prostě něco, ten argument je, co je prostě v lidech daný, je to jejich přirozenost, je to prostě produkt evolučních procesů, kdy agresivita je prostě jeden z klíčových předpokladů úspěchu
prostě v té divočině, máte pak páté všelijaký takový ty argumenty prostě o tom, jak v nebezpečí se prostě vypínají nějaký mechanismy v mozku a tak a zapínají se čistě takový ty, že vlastně nadopujete se prostě, já nevím čím, těma hormonama různýma a prostě začnete se chovat úplně jinak, protože to je prostě nějaký instinkt, který vám umožňuje přežít v nějaký kritický situaci. Asi nejslavnější práce, která tohleto rozebírá, je od Konráda Lorence, knížka On Aggression, to byl prostě asi nejslavnější etolog, nebo člověk, který studoval chování zvířat. A on prostě celý život zkoumal to, jak, já nevím, jak se chovají kachny prostě k sobě, co se stane, když kachně seberete mládě, jak se začne chovat. A studoval agresivitu ve zvířatech. A on prostě ten jeho argument byl, a ten myslím jako docela uznávaný, jako i z hlediska dnešních kritérií vědeckých, to je mimochodem, to jsou třeba 50. 40. let, a to je zase nějaká nová edice, na konci jsou odkazy, když budete mít někdo chuť se na to podívat. Mimochodem krásná kniha, je jako hrozně čtivě napsaná. No, prostě jeho argument je, že agresivita je úplně klíčový předpoklad prostě pro přežití zvířat. Je to v sobě do nějaký míry víceméně všechny pokročilý druhy živočišní. No, všechny zvířata v sobě mají agresivitu, protože jim to umožňuje přežít, protože jim to umožňuje chovat se funkčně směrem ke svému vlastnímu přežití v nějakých kritických situacích. Co on říká je, že zároveň ta agresivita je kompenzovaná mechanismama, který právě zabraňují těm zvířatům, aby se pozabili uvnitř vlastní skupiny. Takže prostě nějaký tygr nebo lev bude jako extrémně agresivní vůči tomu, co je jeho potrava, vůči nějakým zvířatům, ale je velice vzácný to, že lev napadne nebo prostě nějaký takový zvíře, který má tu schopnost zabít, že napadne někoho z toho jakoby vlastního jakoby rodu nebo prostě z té své vlastní skupiny. Právě protože evolučně, kdyby tohle lvy dělali a takhle se na potkání zabíjeli, tak ten druh nikdy nemá šanci přežít. Ten druh prostě vymře, protože ty lvy mají schopnost se navzájem okamžitě pozabíjet. No, když tu schopnost mají, aby dělali by to na potkání, no tak by tady za chvíli žádný lvy nebyly, respektive oni by tady nikdy žádný nebyli, protože by prostě v tom evolučním procesu neuspěli. Ale lvy tady jsou a jiný zvířata tady jsou, protože si vytváří mechanismy, které jim brání tomu, aby toho svého jakoby soupeře, z toho svého vlastního druhu prostě při nějakém konfliktu zabili. Takže když se podíváte na psy, který se perou, tak prostě ten, když jeden má navrch, tak ten druhý dokáže signalizovat tomu silnějšímu, že se vzdává, a ten druhý ho prostě nezabije. I když by třeba na to technicky mohl by ho prostě zakousnout, ale mají prostě vyvinutý zase evolučně ty zvířata v sobě mechanismy, díky kterým ten jeden uzná dominanci toho druhého, stáhne se a stáhne prostě ocas mezi nohy, ten druhý to bere jako vítězství a tím to končí. Jo, u spousty zvířat je přesně tohleto popsané, tyhle ty rituální boje a tak dále. A argument Lorence je, když to převádí tuhletu logiku na lidi, že prostě u lidí, jako prostě nějaký druhu, došlo k tomu, že on, díky tomu, že prostě lidi mají nějakou inteligenci, nebo díky tomu, že mají prostě velký a funkční, hodně funkční mozek, tak mají prostě inteligenci, vytvářejí hodně komplexní společnosti a zároveň jsou schopni vytvářet jako hodně sofistikovanou technologii, která mimo jiný se dá použít tomu, abyste velice rychle a postupně třeba i na velkou dálku někoho zabili. A v tu chvíli ty mechanismy, který my máme v sobě jako evolučně zabudovaný, přestávají fungovat. My jako lidi máme v sobě zabudovaný to, že když budete chtít někoho zabít holýma rukama, že my nemáme drápy, nemáme prostě zuby jako lev nebo něco, tak prostě budete muset nejspíš uškrtit. Jo. Když nebudete mít žádný nástroj. A v tu chvíli přesně vlastně to trvá a ten člověk má vlastně v tom procesu je velká šance, že ten druhý bude vypadat tak vyřízeně, že ho prostě nedobijete. Jo. A vy se budete prostě morálně pro normálního člověka, je tohle morálně šíleně problematický. Jako bude se cítit hrozně, kdyby měl někoho zabít vlastníma rukama, tak to je prostě úplně nepřekonatelný, prostě fyzicky vlastně hrozně obtížná situace. A Lorenz říká, díky moderní technologii, a tím myslí třeba kuše a tak, ale potom později, prostě samozřejmě všechno, co máme dneska, například drony, o kterých se dneska strašně mluví, prostě zmáčknete enter a je hotovo. Jo. Prostě dneska se bomby, nebo ne dneska, posledních 100 let a tak, se prostě lidi zabijí ne tím, že škrtíte, ale prostě tím, že zmáčknete enter někde, jo, nebo maximálně nějaký čudlík někde v bombardéru, že jo, a tím prostě vyhladíte třeba 10 000 lidí, protože na ně prostě spustíte nějaký komercový nálet. A je to vlastně úplně jako, tam vlastně vůbec nenastane tahle ta situace, kdy vy byste byli konfrontovaný s tou realitou toho, že někdo prostě pod váma jako tam uhoří. A Lorenz říká, tohle je jeden z klíčových, nebo z jeho pohledu to je prostě klíčový důvod. Dostatečný důvod pro to, aby lidi čas od času válčili. Prostě protože jsou neskutečně agresivní a čas od času ta agresivita prostě bohužel vybublá. Právě zejména v těch kontextech, to už jsou zase to nějaká jakoby podmínka, celková vstupní podmínka, ta agresivita, to je prostě nějaká konstanta, to je nějaká lidská přirozenost. A pak jsou další faktory, které zvyšují pravděpodobně, že tahle ta jakoby neblaha, tenhle ten neblahý jev prostě se promítne do chování. A to můžou být právě například hodně vyhrocený typicky třeba etnopolitický identitární konflikty. Jo?
historie tohoto plná, to se prostě týkalo, že všech pogromů proti Židům, Židi někoho rituálně zabili, pojďme je prostě všechny vyhladit. To bylo tolikrát v historii. Každopádně tohleto, můžeme se zase podívat zpátky na, můžeme se zase podívat třeba na tu Bosnu a Hercegovinu, nebo prostě masakr Srebrenica v roce 95 a podobně, můžete se podívat kamkoliv, Rwanda a tak dále. Prostě když se vlastně lidi začnou utloukat klackama a mačetama, prostě protože oni jsou někdo jiný, oni jsou jiná skupina, náboženská skupina, jiná etnopolitická skupina, prostě etnická skupina a tak dále a tak dále. Tak to je takový hodně jako nepěkný obrázek o nás, o lidech. A jak říkám, ne nadarmo se tomu říká antropologický pesimismus, který prostě říká, tohle je v nás. A jako můžeme si nalhávat, že ne, že jsme civilizovaní, kultivovaní lidi, ale bohužel to není pravda. Většinu času třeba jo, ale prostě za špatných podmínek a tyhle ty naše pudy, instinkty a tahle ta naše přirozenost prostě vybublá a skončí nějakým průšvihem. A jak ty podmínky ovlivňovat, aby nebyly špatné? No tak jsou lidi, kteří by říkali třeba, že například, že prostě náboženství je klíčový parametr tohleto, to bylo jako, to jako extrémně kontroverzní teze, že jo, Richarda Dawkinse, který tohleto jako v tom negativním, v tom, že to je prostě, že náboženství je nejsilnější motiv, který kdy historicky ved lidi k takovému druhu chování. Protože prostě to je velice silný jako identitární faktor, že to je něco, co má člověk hluboce v sobě. A ve chvíli, kdy se potkáte s někým, kdo má stejně hluboce v sobě, něco, co jakoby vy jste naučený, že jde radikálně proti tomu vašemu, proti další identitě, tak vás to může jako dohnat do téhle situace. To je jako extrémně kontroverzní teze, protože samozřejmě proti tomu je ten argument, že naopak náboženství má jako šílený civilizační potenciál, nebo naopak, že to je šílená civilizační síla. Ale jinak jako přímě, kdyby někdo věděl, jako dobře, zrušme etnicitu, no jako, jako good luck, jo, to je prostě něco, co je v lidech daný a právě jako tahle ta pozice v zásadě říká, s tím nic prostě neuděláme, no, to je jako můžeme se snažit vytvářet, kultivovat podmínky. Přesně. Levák. Bohatý, chudej, prostě levák, něco. Třeba to je, jako teďkon snažíme nezrušit etnicity obecně v západní Evropě třeba. Všichni jsou stejní, všichni jsou Francouzi, všichni jsou Němci, všichni jsou Větlové. Tak to by zrovna třeba jako do nějaký míry s etnicitou, že jsou různý pojetí, no tak to není. Nevím, no, to nevím, jestli je snaha zrušit etnicitu, to bych asi takhle. Jako co je určitě, myslím, snaha třeba jako v západních společnostech je nedělat z etnicity politický téma, což historicky skoro vždycky bylo, přesně ty pogromy prostě. No nemusím pokud to může být prostě rozpady státu, že jo? Že se etnicita využije jako politický téma pro nějaký politický boj, ale jako zrušit etnicita je prostě něco, co je daný jako, bych řekl, jako geneticky, to asi se úplně zrušit nedá. No, to je prostě. Tě jako vůbec o tom nebavit, že jo? Že to vlastně jako by neexistuje. To nevím, to si upřímně jako nemyslím, že je pravda. Já si myslím, že ta, že jako, já mám pocit, že jako vím, na co narážíte, a myslím, že ta snaha je spíš jako snažit se, aby z etnicity nebylo politický téma, aby nebylo využívaný v nějakém politickém boji, no. Ale to jakoby, nebavit se o tom, to je to. No, jde jako o podmínky, za kterých právě ta povaha člověka neprobývá v tom. No. Tak i jsme se tam poukazuje na to, že ten standardní ta odpověď je, jsou instituce, fungování státu, vláda práva, prostě řekně, jako povahu člověka nezměníme, nicméně můžeme vytvořit ty podmínky, za kterých hold jako neprodukovat. Prostě nějaké funkční, nějaká funkční politické uspořádání. A ve výsledku pak jako na ten mezinárodní politik dojdeš prostě k tým vlázním. Takže prostě instituce a nějaká centrální vynucovací autorita je schopná. A on to jako vymyslel, to uspořádání, které takhle funguje. Kenneth Waltz sám o sobě jenom jako to je review pro sebe nějaký. On tvrdí, že něco takového existuje. Revize politického myšlení o tom. No jako stát moderní přesně tohle to existuje, proto se tady nepozabíme. To je právě ten argument, o tom jsme se tady třeba jakoby bavili v jedný jako z těch předchozích seancí, je prostě moderní stát v zásadě, nebo jakýkoliv stát, je tu o to, aby přesně zabránil tomu, aby se lidi navzájem pozabíjeli. No, jo, to je přesně. Státu, ale přeci válčí stát proti státu. Ne vždycky. No, ale často, že jo. Nemáš nějakou vyloženě vnitřní válku. Ne, jako, dobře, no. To je, ale jako žádný nadnárodní stát, že, žádný stát nad státy nemáme, což přesně je ten důvod, proč ty války mezi státy, ten argument by byl. Jo, to co tady říkal kolega Kučera, tak to je prostě, tak to je přesně ten argument, proč se lidi takhle nepozabíjí uvnitř státu.
Ale bohužel jakoby z tohohle pohledu nad státama žádný další stát, který by státům, prostě já nevím, v těch nacionalistických jako vášních, tam Německo, Francie, který by jim zabránil se takhle do sebe pustit, a který, tak ten prostě neexistuje. Takže proto ta válka právě vznikne, prostě proto, že lidi v sobě tu agresivitu mají a ta se vyventiluje nejlíp vůči někomu, kde je nějak jako, kdo má jinou identitu, kde je prostě jiný, my jsme to my versus oni, že jak někde prostě na fotbale nebo tak. To by jako by byl ten argument, s tím se dá souhlasit, nebo dá se to rozporovat, ale myslím, že to je tahle perspektiva, že to je to vysvětlení, proč války prostě vznikají. Takže kdyby nebyly žádný státy a byla prostě jenom velký společenství lidí, tak žádná válka nebude. Když stejně vzniknou nějaký skupiny, které proti sobě budou být vývoje, dejme tomu. No ale proč? No protože to je vyská přirozenost. Ty lidi by skoro lidí, jako tohle to je prostě zase kontroverzní otázka, nebo kontroverzní téma. Jo, jeden argument by byl, že přesně, když budete mít světový stát, ve kterém zmizí nějaký, ve kterém nacionalismus, třeba lidi přestanou být vychovaní nacionalisticky, budete mít jeden jazyk například, jedno náboženství, dejme tomu nějakou jako univerzální etnicitu, já nevím, něco prostě, tak jeden argument by byl, že v tu chvíli, a bude to stát s centrální vládou, tak skutečně ta vláda bude schopná jakoby vymáhat pořádek a války skončí. Jako jiný argument by byl, že to je prostě pitomost, protože vždycky přesně jakoby lidi budou mít potřebu se vymezovat, vždycky potřebujete, abyste mohli definovat svoji vlastní identitu, potřebujete někoho jiného. Já se můžu identifikovat jako Čech, jenom protože existuje někdo, kdo není Čech. Jinak ta identita nemá smysl. Prostě jinak to je to. A v tu chvíli, jo, to by byl zase ten protiargument, že prostě ve chvíli, kdy my máme nějakou psychologickou potřebu vymezit se, to je přesně jako i na fotbale, prostě v rámci nějaký sociální skupiny. To jsme my versus oni. V české politice, jo, to prostě ta, nebo v americký, v britský dneska to je extrémně silný, tahle ta jako to vymezení vlastně na základě nějaký politicko-společenský identity, prostě třeba typicky, že když prostě pojedeme tady tenhle ten diskurs, co tady běží, prostě nějaký městský liberálové versus prostě konzervativci na venkově, nebo konzervativní venkov. Jo, a prostě, a je to přesně, že jako pojem městský liberál by neměl smysl ve chvíli, kdyby tady nebyl někdo jiný, kdo není městský liberál. Jo. Prostě tohle je jako druhá perspektiva a upřímně řečeno, já myslím, že to nikdo jako empiricky neotestoval, jako která z těch cest je pravdivá, protože prostě nikdy tady žádný světový stát nebyl a nejspíš ani nikdy nebude. Takže jakoby asi nemáme na tohle jasnou odpověď, ale dá se to chápat jako oběma směrama. No. Jestli můžu... No. Který se pořád identitárně může vymezovat proti Číně, proti Spojeným státům americkým, no, proti Africe třeba teďkon. Jo. Jakoby klid, že... Jo. Časem přesunáme v kontinu, no, ale v kontinu je strašně málo. A tak relativní kontinu. Ale to je další doba v Evropě. Jako. Tohle to jsou, jako, máte pravdu, jo? Přesně, nebo to je ten argument, který Evropská unie ráda používá, myslím, že ho používá moc málo na to, aby proniknul opravdu do toho, jako, byl prostě do té veřejné debaty, v tom smyslu tak strašně unikátní tohleto je situace, že tady je prostě mír. A jsou autoři, kteří tvrdí, že ten důvod je to, že lidi se poučili a pochopili prostě, jak strašně zhoubný války jsou, jak Evropu strašně dostali na kolena dvakrát po sobě. A že třeba další válka v Evropě by znamenala jako reálně konec toho kontinentu. Jsou taky autoři, kteří říkají, že jediný důvod, proč je tady dneska Evropská unie, je Sovětský svaz a prostě to nebezpečí, který Sovětský svaz vytvářel, a že to byl ten motor integrace. Stejně tak pro státy ve východní Evropě, že prostě jsou členama Evropské unie, protože se bojí Ruska, a je pro ně bezpečnější být členama prostě evropského společenství nebo dneska Evropské unie, prostě protože je to zase, to by byl přesně tenhle ten argument, že to není nějaký vnitřní učení, se nějaká schopnost prostě uvědomit si chyby z minulosti, ale že to je to, že evropská integrace je vlastně tlačená tím, že máte silného soupeře, vůči kterému se potřebujete, že máte společný zájem prostě v nějakém konfliktu s nějakým vnějším soupeřem. No dobře, ale čistě teoreticky, v čem je tedy lepší Evropská unie než Sovětský svaz? To je to samé, že? Hejte, tohle to jako jdeme to. Klidně můžeme pak v nějaký debatě, ale tohle to už jakoby de fakt jako hodně daleko od toho tématu. Můžeme se k tomu klidně dostat, v čem je lepší Evropská unie než Sovětský svaz. Já vám doporučím nějaký videa. Jakoby ten princip je, že to je stát nad státem, principiálně je to to samý. Pojďme na další to, můžeme se k tomu dostat klidně, pojďme se držet války a příčin války. A dostaneme se ke druhému obrazu. Jo, klidně, můžeme to pak prostě probrat, ale ať se to úplně nerozklíží. A ta druhá příčina, ten druhý obraz války, se týká povahy státu.
A tady je v zásadě ten klíčový argument je, že státy se do sebe pouštějí proto, jaký mají vnitřní politický uspořádání. Asi nejslavnějším projevem tohoto přístupu je to, čemu se říká teorie demokratického míru, která má nějakou tradici od Immanuela Kanta. Zase to je nová kniha, nebo respektive to je nový vydání knihy z roku 1789. To je jakoby starší záležitost tohleto. A v zásadě ten argument, který je jakoby datově jako extrémně silně testovaný, je, že demokracie spolu neválčí. Prostě z různých důvodů, který se týká jakoby respektu jakoby k postavě, nebo opření se demokracie o pojem lidských práv, který když věříte v lidský práva, tak budete mít tendenci ty samé lidský práva přisuzovat jak sobě a lidem ze svého státu, tak lidem v ostatním státu. Prostě protože to jsou lidi. No, to je argument, že na tom vlastně stojí demokracie, na této myšlence lidských práv. A prostě nebudete ty lidi chtít zabít, když věříte, že by měli mít stejný právo na život a další lidský práva, jaký máte vy. Další argumenty jsou institucionální, prostě to, že demokracie obecně jsou transparentnější. Většinou tam mají nějaký brzdy, který nedovolí nějakému magorovi vstoupit do války a zničit jinou zemi, aniž by se musel zeptat minimálně třeba parlamentu nebo nějakého jakoby širšího tělesa, zatímco v nějaké diktatuře principiálně za to ten buď monarcha nebo ten diktátor si prostě může dovolit veškerý jako ekonomický a prostě mocenský zdroje, který ta země má, prostě napřít do nějakého konfliktu, který třeba pro tu zemi je naprosto zničující, ne? Když se prostě stvokne nebo když ho to napadne. A tohle to je jakoby extrémně silný argument, zase, jak říkám empiricky, prostě, že obecně platí, že demokracie mají tendenci neválčit s ostatníma demokraciema. Neplatí, že by demokracie neměly tendenci válčit s jinýma státama. Naopak jako tam prostě zase statisticky vzato se zdá, že prostě demokracie mají v průměru stejnou šanci vstoupit do konfliktu s jinou nedemokracií, jako mají třeba nedemokracie vůči sobě. Ale prostě mezi sebou demokracie neválčí. Tady v tomhletom pohledu vždycky jsou velké diskuze o konkrétních pár příkladech v historii, jestli už tohle byla demokracie, když polostáty válčily, nebo jestli to ještě demokracie nebyla, jestli to prostě platí nebo neplatí. Ale v zásadě, když se podíváte na posledních třeba 150 let, tak budete mít hodně velký problém najít něco, co by se aspoň blížilo tomu, že se do sebe dvě demokracie pustily. Někdy se říká mexicko-americká válka v 19. století, kde je to prostě hrozně problematický, jestli jako Mexiko reálně byla demokracie prostě a tak dále. Ale to je asi celkem jedno. Klíčem v tomhletom pohledu, klíčem chování státu je vnitřní uspořádání. A zase historie je celkem jako instruktivní. To, když se podíváte prostě na chování třeba Sovětského svazu, podíváte se na chování, že v našem kontextu samozřejmě nacistického Německa a tak, autoritářského prostě Pruska, Pruský říši a tak. Tak jako ta agresivita prostě nedemokratických režimů je tam celkem zjevná. A hlavně v nich nevidíte v těch státech ty mechanismy, které normálně brání demokraciím, jako jen tak lehkomyslně do té války vstoupit. Prostě to je docela jako náročný podnik, bude to stát hodně lidí, hodně voličů, to bude stát život pravděpodobně. Často to může být tak, že ty voliči si to třeba neuvědomí a do té války vlastně jako budou chtít jít, jako třeba bylo za první světové války, když prostě nadšeně lidi ve Francii a ve všech možných zemích jako rukovali, ne jako Švejk tady u nás, že jo? Když ten byl taky teda nadšený, ty ostatní v tom Švejkovi jako nadšený nebyli. Ale prostě máte, že jo, ty krásný záběry, jak lidi jako nadšeně volají, že prostě jdou na ty prušáky a zároveň k tomu říkají, že do Švestek jsou zpátky, což se úplně nepotvrdilo teda, bohužel, jako když tam, že jo, pár milionů v těch zákopech umřelo. Jo, ale prostě obecně demokracie mají tyhle ty mechanismy, které spíš jako je vedou k nějaký zdrženlivosti v situaci, kdy třeba autoritářský nebo totalitní režimy můžou mít tendenci se prostě takhle neomezovat. Krásným argumentem, no, krásným jako poznatkem, zase konkrétně z psychologie, který podle mě hezky propojuje tyhle ty dva první obrazy, jo, ten obraz toho agresivního jedince a obraz toho státu. To třeba jako nádherný experimenty, nevím, jestli jste někdy slyšeli, slavný Milgram, Stanley Milgram, to je tuším Yale v roce 1961 a potom Philip Zimbardo v roce 1971. To je asi nejslavnější Zimbardo prison experiment. Prostě experiment, kdy vemete normální lidi z ulice, a to je tenhle ten případ, případně studenty psychologie elitní americké univerzity, což je tenhle ten případ, a vystavíte nějaký extrémní situaci a koukáte, jak se začnou chovat. Prostě normální, slušně vychovaný lidi, kteří měli projít těma civilizačníma, socializačníma jevama, mají se chovat jako slušně. A tady v tomhle tom případě vy toho pána vemete, posadíte ho před jednostranný zrcadlo. Na druhé straně, on vidí, co se děje na druhé straně, z druhé strany je mu řečeno, že z druhé strany ten člověk, co na druhé straně nevidí jeho. A na té druhé straně je herec, teda, což on neví, který má na sobě napojený elektrody a on mu má na pokyn tohohle lékaře v tom bílém plášti dávat elektrické šoky. A má tam nějaký měřítka, který mu říkají, jaký šoky už jsou smrtelný, jo, jaký šoky jsou jak bolestivý. Ten herec na druhé straně toho zrcadla, tam prostě ty šoky, on tam má signál, takže ví prostě, když ten to zmáčkne, takže se prostě začne svíjet, začne řvát a tak dále.
A ten experiment spočíval v tom, ve snaze prostě zjistit, kam až ty lidi budou ochotní jít. Ve chvíli, kdy jim ta autorita, ten člověk v tom plášti, ten lékař, jakože, říká, že mají ještě pokračovat. A řada z těch lidí v tom experimentu prostě byla ochotná dát tomu člověku smrtelný elektrický šok. Jo. Prostě úplně natvrdo, protože jim to ta autorita, ten představitel jakoby té moudrosti, no, můžeme to převést na politickou moc, to byl samozřejmě hodně motivovaný třeba prostě nacistickým Německem a vůbec tou představou toho, jako já jsem jenom plnil rozkazy. Že to byla obhajova Adolfa Eichmanna, že prostě šéfa vlastně prostě Osvětimi. Já jsem jenom plnil rozkazy, já jsem jenom úředník, který dostal politický zadání a tak jsem ho vyplnil podle nejlepší tradice německé byrokracie. Teď jako to trošku zlehčuju, ale jako by v zásadě to bylo jako podstatné obhajoby. A tohle to byl přesně experiment směřující k tomu, jo. Prostě jak daleko jsou lidi ochotní jít ve chvíli, kdy jim politická nebo jiná v tomhle případě vlastně lékařská autorita říká, že to mají udělat. Jo, celá ta řada lidí prostě v tom, někteří lidi byli ochotní se jako vzbouřit a prostě říct, i když jim bylo hrozeno, že vlastně ohrozí průběh experimentu, budou platit pokutu, já tam byla vždycky ta incentiva, aby ty lidi cítili, že něco se jim stane, když se nebudou chovat tak, jak se od nich žádá, tak byli ochotní se zvednout a prostě říct, dobře, bude mi to stát $100 a já to nejdu dělat. Ale bylo jich jako málo, nebylo jich moc. Jo. Tohle je podobný experiment, kdy skupina studentů psychologie byla rozdělena na dozorce a vězně a na 14 dní byli zavřeni do sklepa na Yaleu, prostě na psychology department a během po 6 dnech ten experiment skončili s tím, že se tam všechno sesypalo. Ty dozorci se začali chovat neskutečně brutálně. Ty vězni se úplně sesypali. Prostě protože dostali role, dostali svoji sociální roli, ty dozorci, a měli za úkol udržet tam pořádek. A prostě ve chvíli, kdy se někdo spouzel, tak mu prostě dali třeba ne úplně fyzicky, ale psychicky nadkládačku, začali týrat ty lidi a tak. Jo. Prostě protože dostali svoji sociální roli a bylo jim řečeno, vy máte za úkol zajistit pořádek v tomhletom vězení. Jo, prostě nějaký, a teď zase ta analogie s tou politikou, máte nějaký politický uspořádání a to vám jako jednotlivci říká, váš úkol, jo, to jsou tady samozřejmě tak, takový ty krásný analogie tady se současnou českou politickou situací, že jak, už ani nevím, jak se jmenoval, no ten člověk, co měl být šéfem té komise, parlamentní komise pro bezpečnostní sbory, ten, a já nevím, jak se jmenoval, už ten z ANO, jak, pardon? Ondráček. Ondráček, jo, nebo jak, nechci jako to dělat nějak jako laciný tohleto, ale v zásadě ta analogie je vlastně stejná. Já jsem jenom plnil rozkazy, já jsem byl mladý kluk, který prostě narukoval policii a plnil jsem rozkazy, tam byl nějaký máničky, já jsem dostal rozkaz si prostě zmlátil, no tak jsem je zmlátil. Tečka, jakoby, jo vlastně, jo, člověk se tomu směje, že jim mají jako tendenci opovrhovat jim. Tyjo, kolik jako z nás by se chovalo stejně? Já nevím, já si neodhaduju, jako netroufnu si odhadovat, jestli by to bylo 10% nebo 90, 50. Nevíme, jo, prostě tohle to je to jako smutná prostě asi součást reality zase toho, jak my lidi jako fungujeme, za první, že v sobě máme agresivitu a za druhý, že ve chvíli, kdy žijeme v nějaké společnosti a jsme zvyklí poslouchat autoritu, tak i když nám ta autorita říká nějaký hrozný věci, tak prostě ji poslechneme v nějakým procentu, no prostě do nějaký míry. Povídejte. Já jsem jenom chtěla říct, nevím, jestli je to správný názor, ale když se vím, co se dělo v Německu, prostě Němci pro mě geniální stát a nedokážu pochopit, jak se jednomu člověku povedlo tak manipulovat ty Němce. V podstatě, já si, anebo teď, jak jste říkal, tak v podstatě s každým z nás je asi ta adresa trochu tam je. A když jenom někdo, kdo k nám vládne, to ještě víc jako řekne, že nenávidíte, tak ty lidi mám pocit, že úplně ztratí to racionální myšlení a že Poslední si na YouTube přednášku Orka, Eugenika a Holokaust, kterou měl tady ve Skoutském institutu, asi před rokem. On tam krásně říká, že my se ptáme, jak je možné, že národ Kanta, Geta byl něčeho takového schopen. A jako pokračuje ta věta dál, no a je na světě nějaký národ, který by toho schopen nebyl. Jo? Kdyby Hitler byl tady, tak ti, kdo můžou za holokaustu, jsou Češi. Samozřejmě, že bychom toho byli schopni. Já chápu, že dostal se té krize, já jenom říkám, že se lidi dostali k takovému bodu,
že tam přišla, že úplně ztratili racionální myšlení. To neudělal najednou, on to dělal. Já neříkám, že najednou. Taky nebudeš myslet racionální. Ale na to jsou když jako tě z té krize dostane, tak jako tomu člověk, dejme to, cítíš jako nějakou potřebu se mu odvděčit zase. Já bych jenom to, třeba s tím hladem, jo, jako Německo prošlo krizí, a třeba Spojené státy prošly krizí úplně stejně. Jo. Ve Spojených státech byl prostě poklesla jen průmyslová výroba nějakých 30-40%, možná víc, jako tam nezaměstnanost vyskočila úplně raketově. Jako Německo na tom třeba nebylo prostě ve srovnání s jinýma zeměma jako dramaticky hůř. Jo. Německo na tom bylo blbě, ale nebylo na tom jako prostě o kategorii jinde než jiný státy v Evropě. Mimochodem taky ty války proběhly, že ve Španělsku prostě občanská válka. Jako ta ekonomika je určitě součást toho vysvětlení. Rozhodně to není jakoby celý vysvětlení, protože kdyby to bylo pravdivý, tak jako podobně skončila prostě polovina Evropy, jo. Tehdy jako krize to tak jako skončila. Ale... To je fér. No to je. Německá jako národní čest, nebo prostě protože jako... první světová válka, předtím reparace, no. Jako... Že jednak prohráli válku, jednak jako vlastně zbytek Evropy se na něj docela hojil, nebo se ještě vychutnával a prostě to bylo jako už přes čáru na tu německou povahu prostě. Že jako ta Evropa po Německu ponížila na tolik, že už to na švání v těch lidích bylo tak velký, že prostě neřešili logiku a prostě jako chceme se pomstit válkýma to těm Francouzům a Angličanům. A bych jako asi souhlasil s tím, zase třeba reparace, jako ekonomický efekt měly, to nepochybně, ale zase není nějak dramatický, když se podíváte na ty čísla, tak ty reparace prostě nebyly jako na velikost německé ekonomiky, to nebyly nějaký jako drámo, jo. To prostě, ten ekonomický efekt to nebyl. Třeba ten symbolický, to ponížení, to může být jako mnohem silnější v tomhletom případě, jo, že prostě ten národ se cítil, že je prostě ta kudla dozad. A že vlastně Německo prohrálo válku, aniž by jediný voják stál na území Německa, německý říše tehdy. A ta symbolika v tom určitě roli hrála. Já bych jenom ještě v jedné větě zareagoval na to s tou, že lidi ztratili jako racionalitu. Jo. Já si myslím, že nejenom, že ztratili, že, a, nebo možná ztratili nějak, do nějaký míry racionalitu, ale já bych řekl, že ten třeba Hitler byl taky úspěšný tím, že on jim nabídl nějaký jako alternativní etický rámec. Jo. Že lidi neměli pocit, že my tady běsníme iracionálně. Oni naopak, že ta, jako ten úspěch ideologie, podobně jako třeba u komunistické ideologie byl v tom, že on prostě dal na stůl jako vlastně, jakože vědecký argument prostě o tom, že lidi se chovají podle nějakých přirozených zákonů a naopak naplňují nějakého ducha prostě racionality, což je naprosto jako krásně v linii třeba toho, jakoby, nevím, jestli to není kliše, prostě, ale takový ty německý jako ty důslednosti myšlenkový, to jsou všichni ty Kantové, Heglové a podobně. Jo, že prostě, že vlastně to je nějaký další krok, nějaká další nová vize světa, která je prostě rasově čistý. Ve chvíli, kdy věříte tomu, že ta teorie je správná, no tak prostě vy konáte v duchu jako zákonu historie a zákonu přírody, v tomhletom případě historie by to bylo spíš jako u marxismu nebo u komunismu. Že to je prostě nějaký historický zákon prostě o tom, že jakoby třída vlastníků prostě musí skončit a vy tomu pomáháte. Takže tam je jako docela zajímavý právě to, že vy vlastně dostanete i ten etický a morální zdůvodnění pro to, proč se tak chováte. Prostě protože tady máte podrasy a s tím je potřeba se vypořádat, protože když to neuděláte, tak tím bráníte historickému vývoji. Takže to je jakoby zajímavý element tohleto, kdy se ta racionalita vlastně hrozně potká s tou morálkou a etikou. No to jsou šílený témata, o tom se dá fakt mluvit jako hodiny, že? To je prostě naprosto nekonečný. Což bohužel nemůžem, tak já se jako jenom, jestli vám to nevadí, v rychlosti dostanu k tomu třetímu obrazu, který je podle mě nějak jako intelektuálně náročnější, 8 hodin, já sám sliboval, že v 8 skončím. Upřímně já věděl od začátku, že to tak nedopadne. A zejména, když jsem viděl tu diskuzi, jak vypadal, když jsem přišel sem, tak jsem si říkal, že šance je malá. Ale vemu to stručně a pak to můžeme nějak úplně otevřít, ale zase by se nám to úplně nějak jako, by to neskončilo nějakou divočinou. Ten poslední obraz války, kromě jedinců, naší přirozenosti lidský a kromě povahy státu je spočívá v argumentu, že prostě za války může samotná povaha mezinárodní politiky. A v tom je dobrý se vrátit k tomu, co vlastně tady říkal prostě předtím, co zmiňoval Tomáš, to je můj kolega z fakulty taky, který prostě těmhletěm věcem rozuměl asi tak 10x víc než já, tak máte tu smůlu, že vám to vyprávím já zrovna dneska. A to je argument, že prostě... Jádrem toho, proč se lidi nezabijí, proč se nevybijou prostě uvnitř vlastní komunity, případně uvnitř vlastního státu, když se bavíme třeba o nějaký moderní společnosti, myslím posledních třeba 500 let, jakoby novověk a dál, tak je to, že prostě máme tu strukturu, který se říká stát, respektive už dřív samozřejmě jsme měli ve starém Egyptě, jste měli stát, kde je prostě nějaká svrchovaná politická moc, která vytváří a vynucuje a udržuje pravidla.
Jo, to je prostě argument, já nevím, lidi jako Thomas Hobbes a vůbec celá ta myšlenka společenské smlouvy, že lidi, když jsou nechaní na pospas svým vlastním pudům a zájmu, tak se dřív nebo později prostě zabijou. To je ten citát prostě z Hobbese z Leviatana, že v případě, že bychom neměli stát a toho Leviatana, nějakou tu obludu nad náma, ten rozumějme stát, tak by byl život krátký, hnusný, brutální a já nevím, ještě tam jsou čtyři takové krásné adjektiva, které v zásadě říkají, že lidi kvůli tomu, jaký jsou, by se prostě pozabíjeli. A ten důvod, proč se nepozabíje, je to, že nad nima někdo stojí. No ten argument podle mě má do nějaký míry pravdu, je to jenom půlka nějaký pravdy, jako samozřejmě jsou tam další faktory, jako třeba ta evoluce, jako ty tlaky na spolupráci a tak, jako právě etika, která je nějakým, se dá chápat, jako prostě nějaká funkční odpověď, evolučně funkční odpověď právě na tyhle ty tlaky. Ale v zásadě ten argument je, že prostě domácí politika funguje, protože tady máme ten stát, který vytváří a udržuje pravidla. K tomu rád říkám to, že politika je jako fotbal. Jo, máme tady prostě nějaký týmy s jasnýma protichudnýma cílema, to jsou prostě nějaký politický soupeři. Máme tady pravidla toho, jak těch cílů dosáhnout. Mimo jiné, který třeba říkají, co se smí a co se nesmí, co už je faul. Jo. Takže máte nějakou politickou soutěž, třeba v našem demokratickém uspořádání to je politická soutěž stran. A ty strany se do sebe pustí, ale pořád je tu nějaká ústava, jsou tu nějaký zákony, podle kterých se soupeří. Ve chvíli, kdy ty zákony nebudou, tak se začnou navzájem politický soupeři odstřelovat na ulici, pustí se do sebe skupiny podporovatelů těch politických stran, pak jejich rodiny, jejich příbuzní a máte z toho občanskou válku během chvilky. To byl ten argument. Jo. Máme tady nějaký rozhodčí, který vynucuje pravidla, to je prostě policie a soudy. A víceméně je to celý bezkontaktní hra. Jako ten kontakt může být jenom jedině jednostranný, kdy rozhodčí, případně nějaký vynucovatel. Jo, když vám Ronaldo neodejde z hřiště, když mu dá rozhodčí kartu, tak by tam teoreticky měl přijít nějaký pořadatel, který ho vyvede. Nevím, jestli se to někdy stalo, ale principálně by tam byla nějaká síla, která by vynutila ty pravidla. A tohle to je domácí politika. Prostě pravidla, které určují, které zajišťují to, že se státy nepozabíjí. Mezinárodní politika je proti tomu něco jako hokej bez rozhodčího. No, to je, jak se řekl, jako hodně laciný, tady se zrovna perou nějaký hokejisti, ani nevím, co to je zač. Prostě bylo to na Wikipedii, tak to musí být pravda. No. Ale v zásadě mezinárodní politika je oproti povaze, oproti politice domácí v jedné věci jako radikálně odlišná a kvůli té jedné věci se státy v mezinárodní politice a vůbec ta logika její je prostě zásadně jiná. A to je to, že v ní ty pravidla nejsou a není v ní ten rozhodčí. V mezinárodní politice neexistuje ta vnější autorita, ten stát, nějaký ten, jakoby, když ten hobsovský termín, ten leviatan, který stojí nad těma jedincema a který prostě řekne, pravidla jsou takový a takový a kdo se jima neřídí, tak bude sedět nebo ho prostě pověsím za krk nikam, já nevím, co se dělal ve středověku s lidma, který prostě se nedrželi těch zákonů. Neexistuje tam žádná taková vnější autorita. Ta autorita do nějaký omezený míry existuje a má schopnost přimět malý státy a slabý státy chovat se nějak. Můžeme se vědět o Organizaci spojených národů třeba. Ta organizace má reálnou sílu donutit malý stát chovat se. Jo? Třeba když Irák v roce 1991 zautočil na Kuwait, tak ten stát byl dostatečně malý a slabý na to, aby OSN a tehdy byla pro unikátní geopolitická situace, kdy to ani Rusko, ani Čína jakoby nějakou tu rezoluci prostě nezařízli. A prostě v tu chvíli ta organizace měla možnost schválit nějaký mandát, nějaký vojenský mise a prostě tam najela spousta vojáků na čele prostě s americkou armádou a byli schopni vlastně donutit Sadáma tehdy se z toho Kuwaitu stáhnout a ještě se nějak jakoby umravnit v rámci toho svého vlastního státu. Zkuste tohle to udělat ve chvíli, kdy tím cílem jsou třeba Spojené státy americký. A nebo třeba, já nevím, taková Francie, jo, to nemusí být jenom Amerika, Čína, kterýkoliv opravdu významný stát, ve chvíli, kdy se bude snažit mezinárodní společenství donutit vojensky, jakoby vynutit nějakou vůli. No podívejte se na Rusko a Krym, jo. Jako úspěch mezinárodního společenství ve snaze potrestat Rusko za agresi na Krymu. Jako nepochybně existuje, prostě ty ekonomické sankce prostě mají efekty, to je jako takový typ, to povídání o tom, že nefunguje a tak, to prostě jako stačí podívat jako na tom, jak na tom je ruská ekonomika. Prostě na tom není dobře a z dobrých důvodů na tom není dobře. Ale zároveň to není něco, co by bylo schopné takhle silnou zemi donutit k tomu, aby vlastně ten svůj krok vzala zpátky a vrátila se do toho režimu respektování těch mezinárodních pravidel. No. K tomu, že neexistuje nižší autorita a co vůbec systém nějakých mezivládních smluv mezi státní mezinárodní organizace, které jsme si sami vytvořili, ať už je to OSN, Evropská unie, nebo třeba jenom to, že uzavřeme s nějakou zemí na druhém konci světa smlouvu, já nevím, bojím, jestli budu folkloru a tancí. No. Tak tím stanovujeme nějaká pravidla, jo. Nebo je tady nějaký mezinárodní soudní dvůr, arbitrážní systémy, k čemuž jsem
můžeme odvolat a jejich rozhodnutí třeba někdy respektujeme. Takže jako nějaká vnější autorita nebo vnitř pravidla z mého laického pohledu to neexistuje. Jo, ne, já souhlasím. Ty jsi dostatečně silný stát a chceš to respektovat. Ve chvíli, kdy budeš Francie a nebudeš chtít rozhodnutí mezinárodního soudu respektovat, a kdyby OSN právě, tak to jsou vůči na Francii takový problém, jo? No, to se podíváme do těch. Budeš Amerika, ale bude se ti něco líbit. Mně se to dají stejně. Tak co s tím, jako, co s tím uděláš, no? Ale kde bude OSN právo zasahovat do zájmů a válek státy, který mu vůbec nejsou? A to jsou který? No tak já co nevím, myslíte? Kdo tam není, je někdo, kdo tam není? No víceméně ne, no. Jako v OSN, jsou všichni, že jo? Nebyli, že jo? A taky... No bylo tam asi 50 států, ale prostě dnes jako OSN nemá, pokud vím, tak nemá jako právní mandát zasáhnout mimo členský stát OSN, ale to není jako relevantní, protože prostě tam jsou všichni, no. Dobře, tak OSN, ale třeba NATO je to. Cože? Vatikán. Vatikán není, jo, pardon. Takže Vatikán. Co třeba NATO? To taky zasahuje přeci let, kde, že jo? No, to už je jiná věc. Vatikán je prostě vojenská aliance, která... pardon. Jak vůbec může mít někdo právo zasáhnout někde, kde? Nemá, sahá. Já to řeknu, to právo nemá, ale prostě to dělá. No právě, protože když jsi na to, tak tě jako ve výsledku potom už přestane zajímat. Tak jako co zná to toho člověka, kam vlastně. Já musím to, že jsou ty hodný, které tak vlastně proč? Něco zachraňují, že vlastně pošlušujou, jako by to. Tu první věc, kterou mě vlastně má 60. třeba, to jako taky jsme se zemu nepozvali asi, ne? Právě že jo, že jo. Tak. Zvací dopis, ale ne, si mám legraci. Ne, jako já myslím, že narážíte přesně na to jádro toho, co se jakoby asi snažím říct, jo, že to jsou všechno dokumenty, vy říkáte, jak má někdo právo. Ve chvíli, kdy máte moc, tak vás to právo nemusí zajímat. Jo. Vy máte prostě schopnost prosadit svoji vůli bez ohledu na nějaký právo. Samozřejmě často se k tomu hledá jakoby právní zdůvodnění, protože ono to pak mnohem líp vypadá. To je jako běžný. U toho NATO, by the way, budete mít prostě, bude jako velice velká snaha deklarovat nebo doložit, že nějaká třeba jakoby operace mimo území členských států NATO je právně zdůvodněná, protože došlo k napadení členského státu a v tu chvíli máte ten právní mandát, že jo? To je přesně o tom NATO je, že když dojde k napadení členského státu NATO, tak všichni mají povinnost poskytnout mu pomoc v obraně. A jestliže ta obrana je, že jestli jste schopný politicky prodat, že obrana spočívá v tom, že pojedete do Afghánistánu a tam to jakoby zničíte tu teroristickou skupinu, která vám jakoby vyhlásila válku, protože si dáte se sakra bacha na to, aby jako jste hodně často používali slovo válka, tak a vaši jakoby vlastně domácí vlastně politická scéna tohle to přijme a vy na tom nestratíte příští volby, tak vás prostě nikdo nezastaví. To je přesně to, že to právo má, jo, to jsou ty folklorní smlouvy o folklorní výměně Organizace spojených národů a tak, oni mají prostě efektivně schopnost dopadnout tvrdě na státy, který se prostě nemají schopnost jakoby třeba vojensky nebo mocensky ubránit tlaku výrazně silnějších aktérů. Jo, takže třeba Saddamu jsem v roce 90. tu možnost neměl a prostě byl velice silný mezinárodní konsenzus na to, že prostě ta invaze je nějak legitimní, což tak nějak asi jako vzhledem k tomu, že on zrovna napad jako sousední stát, tak se asi dá říct, že jako bylo prostě. Jo a byl na tom konsenzus a on prostě vlastně neměl šanci během 14 dnů, byl vojensky poražený. Jo, ve chvíli, kdy prostě máte proti sobě Rusko, tam nikdo vojáky nikdy nepošle, protože ví, co by to znamenalo, jaký rizika v tom jsou. A prostě v tu chvíli to právo, i když jako z hlediska mezinárodní práva by bylo na straně té mezinárodní komunity, proti třeba, a to mimochodem to vůbec nechci jenom, jako aby to bylo tak, jakože zlý Rusko, nebo já nevím kdo, jo. To tak, takhle to prostě funguje, jo, když se dneska Spojené státy rozhodnou udělat invazi do Nikaraguji, jestli by to nebylo úplně poprvý třeba, tak nebo nějak tam jako pomoc změnit režim, nebo třeba do Venezuely, že jo, to je takový to, co se dneska mluví, jestli náhodou nebude mít, jo, jak pevnej v kramflecích a bezpečnej se asi cítí Nicolás Maduro, prostě vůči nějakým zásahům nějakých třeba tajných služeb. Nebylo by to poprvé v dějinách Spojených států, kdy se pokusili pomoct demokratizačním tendencím v jednotlivých latinskoamerických státech odstraněním nevhodného diktátora. Jo, to bylo tak, to země měla historici dobrou. Incident teda tolik práce, no. Že, pardon, ještě jednou. Vědický incident teda tolik práce, tak se pardon. Jo, přesně tak. No, nebo to můžete mít jako lidi na dovolený, že jo, který prostě jsou na východní Ukrajině a tak. To je prostě, vždycky tam bude snaha, nebo často tam bude snaha legitimizovat ten krok skrze právní nástroje, říct, vlastně právo nebylo porušený, jedeme při starým, nic se nezměnilo. Samozřejmě ta politická realita zatím bude často jiná a prostě jo, mám moc, no tak to udělám, protože mám k tomu politický zájem a mám moc to udělat, proč bych to neudělal. Jako právo je,
jakoby cár papíru v tomhle tom prostě. Ve chvíli, kdy máte silný zájem na tom ho porušit, tak to prostě uděláte, no. A právě tam nebude ten soudce, nebude tam ta policie, nebude nikdo, kdo bude schopný vás donutit to právo vymáhat. A ten argument je v zásadě, že v téhle situaci, jako jediný, co vy můžete jako stát dělat, je spoléhat se jenom sám na sebe. Nemáte žádnou policii, žádného arbitra nad váma. No, i když se chcete ochránit, zabránit tomu, aby vás někdo obsadil. Jediný, co můžete dělat, je prostě být sám dostatečně silný. To znamená mít docela slušnou armádu, která je schopná vás ubránit. V tu chvíli, kdy máte docela slušnou armádu, nebo silnou armádu, tak tu armádu zároveň můžete třeba tak trochu být hrozbou pro vaše vlastní sousedy, který vidí, že vy máte silnou armádu a říkají si, no nechtějí náhodou oni na mě třeba zaútočit. A jakoby, když se chtějí cítit bezpečně, tak můžete, tak musíte prostě tu armádu mít silnou taky. No a když vidíte, že soused zbrojí, no tak proč byste si nepřizbrojili trochu taky, protože prostě nikdy si nemůžete být jistí, jestli vás nebudou chtít prostě obsadit. A tak dále, a tak dále. A prostě vzniká nějaká spirála zbrojení. Krásně je to samozřejmě vidět prostě na studený válce, na situaci jako to mocenského soupeření dvou supervelmocí prostě Spojených států amerických. Tady máme Johna Kennedyho, tady máme Nikitu Chruščeva sedícího pohodlně na vodíkové bombě, jako, který si přetahují nebo dávají si páku o Kubu. Jo, a prostě jste v situaci, kdy, to je samozřejmě jakoby, prostě blbej obrázek, to je tam jen tak pro ilustraci, ale ta logika je taková, že prostě v situaci, kdy nemáte nikoho, kdo vynucuje pravidla, jediný, na koho si můžete spolehnout, jste vy sám, a to znamená, že musíte prostě zbrojit, musíte být dostatečně silný. Jestliže jste dostatečně silný, jste zároveň potenciálním ohrožením ostatních a v tu chvíli ty ostatní musí zbrojit taky a prostě rozjíždí se nějaký kolotoč zbrojení, který do nějaký míry třeba byl určitě příčinou prostě první světové války. Jo, zase tam prostě komplexní situace, faktorů spousta, ale do nějaký míry to určitě pomohlo. Trošku zajímavý případ je ta studená válka, která i přesto, že tam byly v různých fázích neskutečné závody ve zbrojení, občas, jako a teď zase historici se liší v tom, jak blízko to bylo k tomu, aby ty čudlíky tady opravdu během té kubánské krize například zmáčkli. Někteří říkají, že to prostě fakt bylo vofous, že klidně mohlo být jedno rozhodnutí jiný na nějakém meetingu a prostě mohlo to dopadnout úplně jinak, prostě na sebe ty rakety mohly začít házet. Jiní říkají, že ne, že tam prostě ta racionalita pořád byla, věděli, co by to znamenalo a že byli ochotní nějak ustoupit. To je prostě asi nikdo nedoví. Ale ponorce to bylo přesně takhle blízko. Nějaký ponorce. To většinou ponorky jsou dobrý, oni se ještě dobře natáčejí, dobře se o tom točí filmy hollywoodské, tak nějaká, ne, nevím, je to možný. Nějaký kapitán, který ztratil spojení a myslel si, že je válka. Až jako měl ten čudlík pod prstem. No, tak vidíte, tak kolega... Chvíli se rozhodnul, že to neudělá, protože jo. To přišlo jako... Velitelé ponorek měli rozkaz v případě napadení použít jaderná torpéda. A jeden z nich byl v takové situaci, že měl pocit, že má povinnost. Já mám, já jsem akorát ten film s Genem Hackmanem, že jo, to je asi o tom nejspíš, tam Denzel Washington nebo kdo tam hraje, ale to bude ono, no. Jo a prostě máte situaci přesně, kdy ty státy si vybudují strašný vojenský arzenály pro to, aby se ubránili a zároveň ty arzenály jsou prostě okamžitým ohrožením těch ostatních. Úplně poslední věc, kterou jsem chtěl, a pak nikdy nevíte, kdy se to prostě zvrtne, chybou, omylem, jo, prostě přesně technická závada, moje signály mi hlásí, že jsme napadený. A teď jako zmáčknu to, nezmáčknu to, pane bože, jako, jsou na to krásný, že jo, úplně nádherný, prostě třeba, jestli znáte jistě, pane ministře, seriál z 80. let britský, prostě krásný, jako jeden díl o právě o jaderných zbraních, o taktice jaderného odstrašení, o tom, jak to prostě nefunguje, to hrozně doporučuji, to je prostě strašně zajímavý, jako vyjevení, nebo nádherný film je třeba Dr. Strangelove, jo, Dr. Divnoláska s Peterem Sellersem, to je prostě jeden z nejlepších filmů o jaderných zbraních, o studené válce. Jestli jste neviděli, koukněte, to je prostě, je to komedie, vlastně je to úplně mrazivý a je to hrozně dobrý, je to prostě, to je Stanley Kubrick, to je někdy, nevím, ze 70. let nebo tak nějak. A je to natočený asi roku kubánský. Jo, ne, jo, máte pravdu, že tam byly, jasně, to je kubánský, takže 60. let, ano. Jo, je to černobílý, je to skvělý, prostě, to je opravdu, Doktor Divnoláska, je to v češtině, to je Doktor Strangelove. Poslední věc, kterou chci jenom zmínit a slibuji, že už skončím, je to, že dneska jsme v nějaký situaci, která se zdá jako potenciálně ohrožující. Ne nutně v tom smyslu, jakým byla ohrožující tahle ta kubánská krize prostě se Sovětským svazem a Spojenýma státama, kdy to byly prostě dvě jasně proti sobě vymezený, ideologicky vymezený a geopoliticky vymezený mocnosti. Víceméně zhruba plus minus stejně silný.
no, v těch 60. letech, jakoby každá byla silná v něčím jiným, někdo v jaderných zbraních, někdo se v konvenčních, třeba Sovětský svaz, jo, ale prostě bylo to nějaký víceméně jakoby v zásadě vyrovnaný souboj dvou velmocí. Dneska jsme v jiné situaci, kdy s rokem 91-92 s rozpadem Sovětského svazu v zásadě skončila studená válka totálním vítězstvím Spojených států a Severoatlantické aliance, v zásadě rozpadem, kolapsem sovětský nebo potom ruský armády. A vlastně bylo to, čemu se říká jako unipolární moment. Jo? Ten trval řádově třeba 10-15 let, kdy vlastně tady máte jedinou mocnost toho globálního policajta, ty Spojené státy americký. Posledních, dobře, od roku 78 se to říká standardně, ale reálně z hlediska jako velký moci nebo velkého mocenského nárůstu, posledních třeba 10-15 let, se ta situace dramaticky mění s tím, že tady máme ty takzvané nové mocnosti, kde mezi, ono se říká mocnosti, aby to neznělo blbě, že to je jedna mocnost, ale když se podíváte na jako empirický data, tak reálně to je prostě Čína. Jako Čína je mocensky jediný z těch aktérů nových, Indie, Brazílie a tak dále, Rusko samozřejmě, která má reálnou obrovskou ekonomickou sílu a která taky brzo prostě dostihne Spojené státy a Evropskou unii z hlediska prostě ekonomické kapacity a schopnosti zafinancovat vojenské projekty a tak. A máme tady situaci, která je se v teoriích mezinárodních konfliktů a tak chápaná jako mimořádně kritická, kdy máte prostě nějakého hegemona, nějakou hegemonní moc, která od 90. let jsou Spojené státy americké, který má nějakou úroveň moci, typicky nějak jako danou jejich ekonomickým potenciálem, který se dá pak převtělit prostě do technologie, armády a tak. A máte tady jako rychle dohánějící jinou mocnost. No, Evropa je v zásadě dneska, mimochodem, z hlediska ekonomické síly v zásadě na tom stejně jako Spojené státy. Plus minus 10%, no minus 10% teda. Prostě Evropská unie dohromady ekonomicky je zhruba stejně velká jako Spojené státy americký. Jo. Exportně je třeba jako mnohem prostě výraznější. Jo. Ale prostě jsou to tady nějaký dvě, Evropská unie prostě v tomhle není vojenská mocnost v klasickém slova smyslu. Máme tady Spojené státy. Jsou rapidně jako doháněný prostě Čínou, co se ekonomický moci týče. Ona zatím nepřevádí moc na vojenské kapacity, i když i tam jako podniká zajímavý kroky, takový jako různý letadlový lodi a podobně a taky jako high-tech věci. Ale prostě máte tady situaci, kde máte nějakého hegemona, který nějak jako roste a cítí, že mu někdo začíná šlapat na záda. A v tu chvíli máte jako nějakou krizovou situaci, protože ten hegemon může mít jako nějakou motivaci si říct, že teď je poslední chvíle ještě od toho nastupujícího soupeře odrazit, protože on mě za chvíli přeroste nebo minimálně doroste a já tu svoji unikátní pozici ztratím. To je to, co popisuje takzvaná power transition theory jako nejkritičtější chvíli mezinárodní politiky. Argument by mohl být, že třeba právě vztahy Británie a Německa na konci 19. začátku 20. století byly přesně tohleto. Jo. Prostě Německo, pozdně industrializovaná země, dohání Británii a prostě vytváří to strašně jako konfliktní pole. A podobně, myslím, že se dá férově říct, že prostě dneska největší ohrožení míru na další desetiletí a rozhodně nebudou prostě, nebo takhle, teď jako nechci úplně fušovat do řemesla lidem, kterým dělají terorismus a tak. Podle mě to rozhodně není terorismus, rozhodně to není Severní Korea, rozhodně to není Irán, prostě tyhle ty jako regiony. Jako potenciálně největší průšvih, který může čekat svět v dalších desetiletích, je prostě to, jak se budou Spojené státy vyrovnávat s Čínou jako někým, kdo je prostě doroste. To je jasný. Ekonomicky prostě se dostane Čína na stejný rank. Je otázka, jestli tu ekonomickou sílu přetaví do vojenské síly, aby se vyrovnala Spojeným státům. Se typicky říká, že jako dohánění Spojených států vojensky bude trvat výrazně díl, než dohánění Spojených států ekonomicky, kde reálně dneska vlastně Čína prostě je jasný, že třeba do 10 let, 15 bude prostě Čína tam, kde jsou Spojené státy ekonomicky a kde je Evropská unie. Jo. A prostě tahle ta chvíle je jakoby mimořádně kritickým momentem. Jak se s tím Spojené státy vyrovnají? A taky jak se vyrovná Čína s tím, že už nedohání, ale už je součástí toho jako elitního klubu zemí, který musí spolu rozhodovat o tom jako managementu světa a musí se chovat nějak jakoby zodpovědně, že už není ten, kdo může ospravedlnit prostě svoje chování, třeba jako třeba svůj jakoby hodně benevolentní přístup třeba k Severní Koreji a k těmhletím jako troublemakerům, prostě tím, že je to rostoucí země a že ať si to řeší Spojené státy, jako řešili vždycky všechno. Jo, to je jejich problém. Jo, že prostě bude muset začít brát svůj podíl na odpovědnosti za řízení světa opravdu jakoby vážně. Tohle je obrázek z dneška z BBC, prostě další fáze, že jo, prostě ekonomické války mezi Spojenýma státama a Čínou, to je kolik je to pár týdnů zpátky, kdy prostě zase Spojené státy uvalily další obrovský cla v hodnotě, na zboží v hodnotě asi 200 miliard dolarů. No, to je asi polovina čínských exportů do Spojených států amerických. Jo, prostě Donald Trump velice jako asertivně se snaží prostě
no, bránit Číně v tom, aby rostla tak rychle, jak roste. To je prostě úplně jiný téma, ale zase tohle to je prostě klíčový téma. V amerických politických diskuzích je to rozhodně poslední roky a bude to na spoustu let dopředu téma číslo jedna. Co dělat s Čínou, jak se s ní vyrovnat a jak najít pozici Spojených států vůči Číně a prostě v tomhle tom globálním uspořádání do budoucna. A když se to nepovede, tak tady budeme mít třeba nějakou globální válku. A tím bych to asi uzavřel.